Gorčo, tohle video bychom ti chtěli věnovat tvým 17. narozeninám. Doufáme, že se ti bude líbit, protože Týna si s tím dala hodně práce. Ale to není vůbec podstatný, protože máš narozeniny. Nebudu ti přát jako všichni všechno nejlepší, protože to je snad jasný. Já bych ti chtěla popřát hodně peněz a hodně rodičů. Ne, měli bychom ti popřát hlavně hodně zdraví, což je nejdůležitější. A ať jsou tví kamarádi pořád stále věrní. Protože jak vidíš, tak jich určitě nemáš málo. Máme tě rádi, Peťo! Všechno nejlepší, Peťo. Ahoj, Peťo. Jsme ti chtěli popřát všechno nejlepší k narozeninám. Ano. Hlavně hodně zdraví. A štěstí. A lásky. A jsme rádi, že jsme se poznali. Ahoj, Peti. Všechno nejlepší k tým 17. narozeninám. Pořádně si to užij. Ten 18. rok už není taková změna. Bau, čiky, bau, bau. Ta slova dobře znám. Mau, mau, mau. Srdce mládí jako trám. Čiky, čiky, čuva. Klidně řeknu všem. Kiči, kiči, ku, že tě miluju. Tak my bychom ti chtěli popřát všechno nejlepšejší. Chtěli bychom ti popřát, aby zažila z víc propařených nocí, méně kocovin a hlavně, ať se ti daří úplně ve všem. Máme tě rádi. Jo. Takže Peťo, jeden velký člověk jednou vymyslel, že štěstí se nemůže koupit, ale můžeme ho ostatním přát. Takže my si tady s Marou přejeme všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Zdraví, hodně štěstí. Hodně štěstí, milá Peťo, hodně štěstí, zdraví. Ahoj, Gorčo, už máš 17 let, přeji ti hodně štěstí, zdraví, nervů s Týnou, protože je to potřeba. Chci ti říct, že z němčiny máš dvojku, takže jsi hustá borka, takže good job a hodně štěstí! Vím, že 10. duben 1996 byl velmi významný den. Peťo, já bych ti chtěl popřát k tvým narozeninám hodně zdraví, spokojenost a hlavně, aby ti to vydrželo pořád ta dobrá nálada, abys krásně pořád zpívala a byla spokojená a hlavně, abys nestratila tu svou upřímnost, které jsou tolik cení. Nejlepším narozeninám hodně štěstíčka, zdravíčka, láska, ať se ti splní, co chceš a moc se neopíjí. Takže má nejdražší Peťo, ať se ti daří, ať se pořád taková hodná a užij si své 17. narozeniny. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší, ty nejlepší a vlastně jediné Gorči, kterou znám. Hodně štěstí, hodně zdraví, ať se ti všechno daří a ať ti životem provází jenom dobrá nálada. Už teď vím, že se mi směješ. Milá Gorčo, my ti přejeme všechno nejlepší k mým sladkým 17. Takže mi ti hodně štěstí, zdraví, lásky, krásy, peněz, úspěchů a jedniček ve škole. Samozřejmě. Bory, my ti chceme popřát všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, zdraví, lásky a jsi pořád tak super člověk. Já taky jsem ti chtěl popřát všechno nejlepší a zdraví a aby se ti dál v životě dařilo. Čauky, Peťo. Jestli to právě ty sleduješ, už je ti 17 let. Takže ti přeju všechno nejlepší a buď pořád stejně skvělá, jako seš a drž se svých zásad, hraj na kytaru, choď na koncerty a to je tak všechno. A hlavně buď zdravá. Takže posílám ti velkou pusu a všechno nejlepší. High five, placák, high five. Všechno nejlepší, Gorčo. Ahoj, Péťo. Přeju ti za celou kapelu Vohnout všechno nejlepší k tvým 17. narozeninám. Zeskon Péťo. Kova. Narozenina. A mám tě vás mlad.
weekend.